V těchto prostorách Právnické fakulty Masarykovy univerzity se bude za krátký okamžik konat slavnostní předávání cen rektora Masarykovy univerzity. Tak Dies Academicus je vlastně jakýsi akademický svátek, který byl na naší univerzitě zaveden v 90. letech vlastně podle vzoru Vídeňské univerzity. V případě Masarykovy univerzity vlastně ta tradice byla založena na úzké spolupráci s městem Brnem, takže se zpravidla ten svátek odehrával pod záštitou primátora. Tak ty ceny rektora mají celou řadu kategorií a odměňujeme jak například celoživotní vědecké dílo u starších kolegů, tak odměňujeme například výborné výsledky v grantových soutěžích mezinárodních, odměňujeme nejlepší disertace doktorských studentů, ale odměňujeme i doktorské a magisterské studenty. Dáváme i cenu za umělecký čin, za sportovní výkon a nově také za občanskou angažovanost. Cenu rektora za dlouhodobé vynikající výsledky ve výzkumu získal i profesor Petr Macek z Fakulty sociálních studií. Ten se dlouhodobě zabývá vývojovou a sociální psychologií. Mám z toho radost samozřejmě, protože to člověka potěší, když za něco, co dělá, dostane takové ocenění. Takže takový dobrý pocit a radost, že práce, kterou dělám, tak možná není úplně zbytečná. Může se to taky, je podle vás klíč k tomu úspěchu? Klíč je dělat věc, která ho baví, setkávat se s lidma, cestovat, navazovat kontakty, hledat nové projekty. Plánujete nějaké nové projekty do budoucnosti? My teď se zaměřujeme, že v poslední době hodně na to období nastupující dospělosti, to znamená na mladí lidi právě v přechodu z dospívání do dospělosti, takže to je takový jedno velké téma. A druhý téma je vztah mezi generacemi, protože to je taky hodně důležité. Dalším oceněným byl David Kosař, který vůbec jako první v rámci společenskovědních oborů v České republice získal evropský grant na výzkum dopadu zavedení soudcovské samosprávy a koncept dělby moci. Je to pro mě obrovská podsta, je to jakési zadosti učinění za dlouhodobou práci, kterou jsem v tomto směru vyvíjel, protože samozřejmě ta příprava na tu grantovou přihlášku byla extrémně dlouhá a je samozřejmě pro mě jako velkým potěšením, že se podařilo získat ERC granty ve společensko-vědních oborech, vlastně první za Masarykovu univerzitu i v České republice, takže vlastně nějakým způsobem nastolit aspoň částečně rovnováhu s přírodními vědami. Co vám získání této ceny umožňuje? Tak určitě mi to umožňuje vlastně najmout lidi, který by za jiných okolností asi do Brna nedostal. To znamená, že jsem přilákal nějaké zahraniční odborníky a vlastně nějakým způsobem konsolidovat ten tým, který třeba nějakým způsobem neformálně komunikuje, ale dostat ho prostě na jedno místo, dát mu jeden nějaký větší projekt, na kterým se dá pracovat a vlastně být v každodenním kontaktu. Po programu slavnostního ceremoniálu vyzval prorektor k přátelské debatě u připraveného pohoštění. Pro Muni TV Tomáš Klíma a Dominika Pirklová.